A to snad ne. Co? Jak to udělal ku... Kámo, to... Ne, ne, to... Co? Hej, tak tohle, do prdele, kámo, tady jsou ty fízlové tak kurevsky rychlí, tady je všechno rychlý, ty vole. Tady prostě to je. Teda já vám to ukážu, jak to přesně, jaký je rozdíl mezi San Andreas a Vice City. V San Andreas. Řídíte si a teď najednou vás vidí Polda. Potřebuji, abyste si vystoupil. Ve Vice City. Řídíte si, najednou vás vidí Polda. Se začen, píčo! Kámo, jako, jak to mám do prdele stíhat? Ježišmarja, tady je Radovanova prdel, čede, sorry, to bych dostal ban jinak, ty vole. Devítka a šestka? Čekej. Devítkou se letí dopředu a šestkou dozadu. Který vypadlaný koňomr dělá tohle so nastavení? Já ty lidi v Rockstaru normálně povraždím do jednoho. A čili potom se teda otáčí... Kámo! Čtyřka a pětka je otáčení doleva a doprava. A osmička, devítka a šestka je do, nahoru a do... To jsou autisti, ty vole. Ty vole, ty prostě, no má, já si dokážu představit, jak v Rockstaru vždycky programou ty GTAčka. OK, dobře, potřebuju něco, hele jo, na gamepadu. To bude úplně perfektní, držíš gamepad, tadyhle stojí prostě dopředu, tadyhle stojí dozadu. Je to přirozený ovládání. Pane, jak to uděláme na PC? To je úplně jednoduchý. Kriteni, jak tam stojí, ty vole, dostávají zajebáno. Ty vole, nejde s tam se, vole, srnečky ve větráku, kamaráde. Nebudu skákat do vody, vy buzeranti, na to mě nenabejtíte, si myslíte, ty vole, že já kurva nevím, že prostě se nedá ve Vice City plava. Dáš něco jiného než GTA? Permaban pro tejhle z toho chlapce, teď jsme ho doslova začali. Dobrý, už dva vypadnuli. Wow, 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 wow! To si děláš prdel, ne? Co ti zajebkalo? Kámo, tohle tady se nepřistává. Ty vole, tohle je hodně v prdeli, jestli to koupí kápo, tak jsme normálně, tak jsme v hajzlu, ty vole. To je restart mise. HO! YES! Easy clap do chatu, hoši. No, díme, jak to propluje, bez problému, nic se neděje, vole. Takhle to děláme v Miami. Request. While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me? I think she could look after herself, but sure, I'll keep an eye out. Gracias, amigo. Hasta luego. Hasta luego. Dobré, no, čere. Takže máme zrovna i, máme se postarat o Mercedes, což není auto, to je ta jeho, vole, to je ta pornoherečka. Ne, to není ta pornoherečka, to se jmenovala jinak, ale to je jeho manželka, to je jeho přítelkyně, prostě prcínka. Možná to je jeho dcera, já nevím. Jedno z toho to bude, je to ženská, ne auto, to je důležité. Ty vole, to je lepší grafika vody než normálně v Sea of Thieves. Máme 1028 litrů, parádička. Ty jsou zrovna fízlové, ale to je pohodě, čere. Ve Vice City nic nedělej. Proč je ta kvalita špatná, když se dívám na Full HD stream? Možná to bude tím, že to je hra z roku 2002. Čtyřka železo. Jsem rozjebe tu limuzínu, ty vole. This guy is my new friend. Ty ruce jsou cringe? Jak může být cringe, ty vole? To, že mají slabou grafiku rukou. Jako, já bych citoval jednoho mýho oblíbeného rapera. Asi nejsem jistý, jestli víš, co prostě to slovo znamená. OK, dobře, máme z něj vymlátit 8 tun sraček. Tak to přesně řekl, 8 tun sraček, čili. Rozumíme si, jo? Ne 2 tuny, ne 3 tuny. 8 tun sraček. Proč tam všichni vypadají s těma očima jak svetovaný? Protože to je Miami, tady jsou všichni svetovaný. 80. léta v Miami, bráško. Kde je moje line, čete? Drogy jsou špatný. Já je chci, kde jsou? Tak, teďka potřebuji vohos, abych tam zapadnul. Podívejte se na něj, jak dobře vypadá. Počkej, on mi řekl... Ten černoch, který okolo prošel, mi právě řekl, pěkná prdel zlato. Cíl na dráze
cíle na draze, těší se z golfu, zjistí, aby byl jeho poslední. Jo, jo, zajistí teda. Tak jo, čili. Ale bez zbraní. Ty píčo, tak to bude ostré toto. Oni mi nechali katanu! To jsou idioti vymrdaný, to mě poser, ty vole. To je takový, pane, hele jo, pane. Tohle je letiště. Tohle je, představte si americký letiště v Miami, ty kokot. Prostě, wow, pane. Se zbraněma nemůžete na palubu letadla. To je, tak jo, dobře. Tady brokovnice. Útočná puška. Pistole. A co tohle? Katana, 80 cm, čepel nabroušená. V pohodě si můžete, samozřejmě. Kokain může být taky v pořádku. Co to? Svině mají golfový hole. Dej mu. Co to jako je? Ty krávo, úplný kill byl. A ještě kopanec od Tommyho. Ne. Pojď sem. Jsem do píči. Tyba, já jsem si měl vzít to vozítko. Já nejsem moc dobrý hitman. A počká, on mi ho doveze. Ty kokot! To jsou dvě hlavy dole. To je ono, ještě ho skopej, ať se klepou mrtvoly, kamaráde. XD, čere. Omega lol do chatu. Už je tady. Vyser si voko! Teď tady prostě chcípneš. Proč si rychlejší než to vozítko? Kokain, můj příteli. Dle Miami. Kamo, co to je za hudbu do píči pro tadyhle tu naháněčku? Co to kurva hraje, ty vole? Tohle je seriózní mise. Já se tady snažím prostě o asasinaci politickou, ty vole. Tady je krev a těla. A to snad není pravda tohle. Tak počka, moment. Čere, nezapomeňte, slovo cholerik na té jestom streamu nechci vidět, jo? Protože za něj je ještě furt timeout, je to nastavený snipe. Zdar maestro, hádám, že tohle by bylo něco dle tvýho gustu. Pojď sem, kurva! Yes! Haha! Proč je ban za cholerika? Co? No tak, protože nejsem cholerik a všichni to věděj, jenom mě tím akorát furt serete, to je celý. Je tu na nějakou otázku jinčí odpověď než kokain? Ne, tohle je Miami. Na všechno se tady odpovídá slovem kokain. Where can I get more guys like you? Where can I get... You got ID? Ne. Top fun, ty vole. Top kek. Centrální schodiště umožňuje přístup na všechny podlaží. Budem to od zhora dolů, čili od zhora dolů? To je dobrý nápad. Ježíši Maria. No mně se z toho odpaluje dekel. Ok, tak jo, ameno, chlapci, ameno. Měru hodinových ručiček, kámo, co to je? To se nedá ovládat. To je ještě horší než v San Andreas, ne, počkat, není? Moment. Tak, chci sebrat bombu, takže potřebuji trošku sestoupit. Jak se dostanu do prdele? Teda dopředu. Jak to letí dopředu, kurva fix, mrtka! Kamo... Proč to neletí dopředu? Přesně kde jsou ty jenemáci, tě prostě přijdou jebnout tyhle týči a jim to u prdele. Pane Abaddon, děkuju moc za nový osoba. Vítej tady, děkuju za podporu večerních streamů, hej. Děkuju. Rosos, díky za 50. Ultimátní dvouroční sub badge. Čili tohle nebude sub badge dvouroční. Jako to nemá nic společného s naším streamem. Proč by tohle někdo chtěl? Jako sub badge. Nebo jako emote, nebo jako sorry jo, ale tohle je to prostě... To vypadá kurevský otřesně. Tohle prostě... Tohle to není, ty vole, sub badge, který byste tady chtěli. Plebs, proč píšete jedničky do chatu? Plebs. Vy jste plebs, vy nemáte badge, OK? No to... Jo, už to vidím. Čere, teďko si to nastavím tak, že se z toho poserete. Přední kolo do prco. Bomba byla umístěna. A můžou jí oni defuznout, čere? Oni nemůžou defuznout, že ne? Oni mě akorát budou chtít mlátit, ale s tou bombou vůbec nic neudělají, protože to jsou retardovaný Mexikánci, že jo? No to musíš mít maturitu, aby zvládnul tyhle misi. Čere, vy jste tak nudný, se furt opakujete.
prostě tyhle ty vtipy, komu to vůbec přijde kurva vtipný v roce 2008? Ukrajinští dělníci Trigger, nemají koupený defuse kity, no? Tak a jedem. Pam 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 pam, zabíjej je vrtulí. To nejde, ale. Nebudu jim sekat hlavy vrtulíče, ne? Ty lidi tady pracujou prostě, dlouhý směny, aby uživili manželku prostě. A děti, 3, 4, možná i 5. A vy ještě jako usekním hlavy, haha, to bude vtipný. Vy nemakačenka, vy borci za klávesnicí. Tak jim radši strhnu na hlavu barák. Hele, oni celou dobu viděj. Jak jim padaj. Jak jim tady doslova plantuju bomby. Kdyby měli aspoň půlku mozku, tak už zdrhnou. Ty kokos, oni střílej. No tak teď máme problém, teď máme velký problém. Kvůli týhle s tým, jestli jsem v životě nedohrál Vice City? To protože jsi slabý. Jako sorry, ale tohle nedohrajou jenom lidi, co jsou fakt normálně největší slabkové a měli by do konce života hrát jenom mobilní hry. Tak, máme krásný 3,5 minuty na to, aby jsme tam dali poslední bombu. Nejjednodušší mise ve hře. Na first try. Všichni furt, vrtulníček tě úplně rozmrdá, to je úplně jak v San Andreas, ale úplně jak v San Andreas, tam všichni. Jseš úplně mrtvej, se nemůžu dočkat na tu misi s letadílkem, to nikdy v životě nedáš a posereš se z toho ty choleriku. First try v San Andreas na obě dvě tadyhle z ty mise. A teď to bude to samý i ve Vice City.